Tak Viktore, ty v minulé sezóně si hrával za B tým Slavie, teď v nové sezóně v letní přípravě začneš přípravu s A týmem. Kdy jsi dozvěděl, že se budeš připravovat s Ačkem? Tak dozvěděl jsem se to asi 3 kola před koncem a byl jsem z toho překvapený. No. Čím myslíš, že jsi to vysloužil, že tě trenér Petrouš povolal do A týmu? Tak já doufám, že dobrými výkony. To asi snad jsem předvedl jako dobrý výkony a snad jsem to zasloužil tohleto. Ty máš ve Slavii i bratra, je to tak? Ano. Je o 4 roky starší a hrál jsem mu v Bčku. Jaký posti nejvíce vyhovuje? Kde seš nejraději, když tě trenér nanominuje do sestavy? Tak ofenzivní střední záložník. Máš nějaký fotbalový vzor? Tak fotbalový vzor je Juninho. Kdy jsi přišel do Slavie, pamatuješ si to? Je to asi 8 let zpátky, teďka začínám 8. sezonu tady. Co pro tebe znamená Slavie? Jsi rád ve Slavii? Je to pro tebe třeba vysněný klub, nebo dalo by se říct klub tvého srdce? Jsi rád, že za Slavii hraješ? Tak určitě jsem rád, že za ní hraju a určitě bych chtěl za ní hrát ligu jednou. Co očekáváš od letní přípravy? Už třeba ti kluci něco naznačili, co tě čeká? Tak určitě to bude tvrdé. Samozřejmě tohle je nepříjemná část té přípravy, ale každý to musí absolvovat. Byl jsi nervózní před prvním příchodem, vlastně dneska první den, první příprava? No, byl, to je jasný. Tak mohl by ses představit, mohl by ses trošku fanouškům uvést? Tak jsem Vašek Prošek a hrál jsem za B tým a už jsem měl start jakoby za Ačko, ale zranil jsem se, tak začínám od léta znovu. Jakoby, no. Tak Vašku, ty už jsi připsal v té právě skončené loňské sezóně premiérový start za Ačko. Můžeš nám to připomenout? No, je to pravda. Proti Slovácku jsem nastoupil asi na posledních 5 minut a byl to první můj start za Ačko. Přibliž, jak ses vůbec do Slavie dostal? Jak dlouho ve Slavii působíš? Tak ve Slavii jsem 5 let a dostal jsem se sem z vesnického týmu, kdy si mě vyhlídl pan Karoch a přivedl mě do Béžáku ve Slavii. Jaké jsou tvé první dojmy z kabiny? Dneska premiéra, první trénink, vlastně poprvé jsi přišel do kabiny, nebo ne poprvé, ale v této sezóně poprvé do kabiny A týmu. Tak rozhodně se těším na ty tréninky, no. Bude to něco jiného a bude to pro mě zkušenosti. Co očekáváš od letní přípravy? Trenér Petrouš určitě ji připraví, že bude hodně náročná, aby se dalo z čeho čerpat. Tak dá se to čekat, když jsme v Ačku, tak to bude určitě náročný a on se to pak odrazí určitě v lize, na výsledcích. Na jakém postu se cítíš nejlépe, když tě trenér nanominuje nebo když ti řekne, co máš rád, se cítíš jako ryba ve vodě? Tak na pravý záloze určitě. Mohl by se s fanouškům trošku představit? Určitě, takže jmenuji se Luboš Tus, já hraju levou zálohu. Kdy jsi přišel do Slavie? Přišel asi v 6 letech, takže jsem tady od malička. Je rodina slavistická? Jsou rodiče slavisti? Všichni. Tam je od táty, od mámy, všichni. Ty jsi dnes poprvé vlastně přišel do kabiny A týmu, zahájil si přípravu. Jaké jsou tvoje pocity? Jak tě přijali ostatní? Tak zatím pozitivní. Je výhoda, že třeba tam je řada mladších taky hráčů, že řadu z nich určitě znáš? Tak určitě, jde se tam líp do té kabiny, když tam je víc kluků, co znám z týmu. Když jsi dozvěděl, že se začneš připravovat s A týmem? Jsem se rozvěděl, jsem hrál poslední zápas s Bčkem, takže jsem si udělal zranění, takže mi pak volal pan Petrouš a po posledním zápase. Jsi připraven se poprat o místo třeba v základní sestavě nebo o místo vlastně v širším kádru Ačka, že bys si tady rád zůstal právě i když Gambrnusliga a sezona odstartuje? Určitě no, když už jsem se dostal, tak musím zamakat, bude to asi hodně těžký. A určitě chtěl bych tady zůstat, když už jsem dostal takovou tu možnost, to se moc nestává a budu makat. Je to splnění nějakého třeba snu, který jsi měl, že prostě nakouknout do Ačka, do A týmu? Jo, určitě, no. To jsem splnil sen tady být s chlapama v týmu, v kabině, takže určitě jsem za to rád a budu makat. Jak to přijela rodina, když je slavistická, že vlastně jsi byl nominován do Ačka? No. Byla to suprové, no. Takže byli všichni rádi, ale říkám, no, musím makat a dostat se sem, to už je první a udržet se.